Já jsem Martin Pulcner ze serveru fdrive.cz, zabýváme se elektromobily, hybridy, budoucnostní dopravy obecně, takže v tomto odvětví už pár let fungujeme, já sám jezdím pár let elektromobilem, takže těch zkušeností mám poměrně hodně. A poslední dnešní můj příspěvek z tohohle bloku bude o současném stavu elektromobility v Evropě a v Česku. Na tom tématu jsme se s paní Krajňák domluvili. A bude to malinko interaktivnější, mám pro vás hlavně nějaká konkrétní čísla a zajímavosti, tak abyste viděli, jak to vlastně na tom trhu momentálně vypadá, nejenom ale v Česku, ale i celkově v Evropě. Takže, co se týče elektromobility v roce 2020, já tady mám na začátek dvě čísla a poprosím vás o tady publikum o odhad, čeho se tyhle dvě čísla týkají. Kdo si tipne, co to znamená? 8% a 4,2%. Nestyďte se, zkuste si tipnout. Podíl elektromobilů na trhu. Podíl elektromobilů na trhu, ano. Skoro. Je to podíl elektromobilů, respektive aut do zásuvky na evropském trhu. Tohle jsou data za letošní rok do července 2020. A 8% všech nově prodaných aut v Evropě jsou už auta do zásuvky, to znamená plug-in hybridy anebo elektromobily. A 4%, více než 4% jsou čisté elektromobily. Tady vidíme, že se u těch aut do zásuvky celkově blížíme té magické hranici 10%, což mnozí považují za jakousi zlomovou hranici, kdy se z té minoritní skupiny jakéhosi exotického odvětví stává něco, s čím je potřeba opravdu vážně počítat. A jenom tady mám jedno číslo, že jenom v Evropě se celkově prodalo letos přes 500 000 aut do zásuvky. To je opravdu ohromné číslo. A mám tady i několik zajímavostí, abyste věděli, jak to na tom trhu vypadá, co vlastně se prodává v Evropě nejvíc a co po těch silnicích nejvíc jezdí. Naprostým premiantem je Renault Zoe. Toho se v Evropě letos prodalo už 46 000 kusů. Je to elektromobil spíše menší, ale se slušným dojezdem, teďka v inovované verzi, a je vidět, že Evropané prostě mají rádi takovéhle auta. Samozřejmě na druhém místě Tesla Model 3, která svým levnějším modelem vyplnila segment, který tady momentálně vlastně nikdo jiný neobsadil, a to znamená menší sedan nebo sedan střední třídy. A lidé v Evropě mají sedany menší rády. Podívejme se na v Německu na Mercedesy, C-čka, na Bavoráky, Trojky. To je přesně segment, kde je Tesla Model 3. A většina majitelů Tesla Model 3 se právě rekrutuje z majitelů, kteří předtím vlastnili právě nějaký model od té německé automobilky, jako je Mercedes C-čko, BMW 3 nebo třeba Audi A4, Audi A6 a tak podobně. Takže tady je vidět, že Tesla opravdu ty zákazníky těm tradičním automobilkám krade. Na třetím místě je stálice Volkswagen e-Golf. Ten v těch statistikách vidíme asi možná naposledy, protože jak víte, tak v září začal Volkswagen nabízet a prvním zákazníkům dodávat svůj první elektromobil nové generace ID3, který je ve všech ohledech mnohem lepší, ale ten e-Golf má velmi dobrou cenu, takže pořád velmi oblíbený. A na čtvrtém místě je Audi e-tron. To vás možná trošku překvapí, protože to je samozřejmě luxusní auto s cenou, která je dvakrát vyšší než u všech ostatních. Přesto se toho auta prodalo 17 000 kusů v Evropě, takže vidět, že i drahý velký elektromobil má na trhu místo a lidé ho kupují, a kupují ho hodně, dokonce víc než menší auta, jako je Kona nebo E208, který se prodalo 16 000 kusů v Evropě. A tady je pohled za hranice k našemu sousedovi. Německo, srpen 2020, jeden tedy měsíc. Meziroční nárůst vozidel do zásuvky, to znamená zase plug-in hybridy a elektromobily, je o 448%. A podíl na trhu aut do zásuvky je 13%, takže vidíte, že to je ještě výrazně víc, než kolik je evropský průměr. A elektromobily mají 6%, více než 6%. A celkově se v Německu už letos prodalo 162 000 aut do zásuvky. To jsou opravdu velká čísla, se kterými je potřeba počítat. A jak to vypadá v Evropě, tak to vypadá trošku podobně v Německu, i když tam určité odlišnosti jsou. Na prvním místě je opět Renault Zoe, což je paradox, že německému trhu vládne Francouz. A na druhém místě ale samozřejmě už Volkswagen e-Golf. Tesla Model 3 je opět velmi oblíbená v Německu, což samozřejmě tradiční automobilky německé nevidí rády, ale to je prostě realita. Čtvrtá, Kona,
velmi dobře udělané auto s dobrým dojezdem přes 400 km, blíží se 500 km a za dobrou cenu, takže se nedivím. E-up, městské autíčko a zase tady máme e-tron, který i přes tu svoji vysokou cenu do těch statistik promluvil jako šesté nejprodávanější elektromobilní čistě elektrické auto. No a tady jsem si ještě vybral jednu exotickou zemi, která je samozřejmě Norsko, která se vymýká úplně všemu. Je to v země, kde je všechno jinak ohledně elektromobility. Já bych si osobně trošku přál, aby takováhle čísla jsme viděli brzy už v celé Evropě. A tam pouze za srpen 69% všech nově prodaných aut jsou auta do zásuvky. Opravdu nadpoloviční drtivá většina aut jsou auta do zásuvky. A rovná polovina jsou čisté elektromobily. To je naprostý unikát, to nemáme nikde na světě a je vidět, že když to jde, tak když se chce, tak to jde. Když je podpora a když jsou čisté energie, když je připravená infrastruktura, tak to není problém. Kdo byl v Norsku, tak mi potvrdí, že tam žádné fronty na nabíječky nebo nějaké kolapsy sítí nejsou. Já jsem sám v Norsku byl mnohokrát, mám tam mnoho přátel, jezdím tam a ta elektromobilita tam funguje a funguje tam velmi dobře. A zajímavé je, že top 5 nejprodávanějších aut, nejenom auto zásuvky, opravdu top 5 nejprodávanějších aut jsou elektromobily, čisté elektromobily. A tady ten norský trh nejenom těmi procenty a čísly je úplně jiný, ale i tou skladbou aut je úplně jiný, je unikátní, protože nejprodávanější auto za letošní rok v Norsku celkově je Audi e-tron, což, jak jsem říkal, velmi drahé auto, luxusní kategorie a přesto v Norsku je to nejprodávanější auto vůbec. Třeba Škoda Octavia je až na 8. místě. Takže vidíte, že ten trh je úplně jiný, že lidé prostě těm elektromobilům věří a nejenom malým, ale i velkým. A jenom za srpen se jich tam prodalo 755 kusů, jenom pro srovnání. To je zhruba stejný počet elektromobilů, který se prodal v Česku za prvního půl roku. Všech elektromobilů, takže tam vidíte, že je ten nepoměr obrovský. Na druhém místě taky luxusní elektromobil EQC, Polestar 2, což je nový elektromobil od Volvo, taky velmi oblíbený kus. A potom tam máme stálice jako je e-Golf a Kona. Možná vás překvapí, že tam není Tesla, to je proto, že to jsou statistiky za srpen a Tesly se vždycky prodávají v posledním nebo dodávají v posledním měsíci daného čtvrtletí, když přijede loď z Ameriky, protože ještě v Evropě nemá Tesla výrobnu nebo Gigafactory, kterou otvírá v Berlíně zhruba za rok. Takže ty Tesly promluvají do statistik vždycky až v posledním měsíci daného čtvrtletí. Takže Norsko, totální unikát, ale je vidět, že to tam funguje a že to jde. Tohle je další dotaz pro vás. Co myslíte, že tyhle čísla znamenají? Kdo si tipne? Slyšel jsem něco jako čerpací? Výše dotací. Ne? Stanice? No, jste blízko. Je to porovnání počtu čerpacích a nabíjecích stanic v Evropě. To, že elektromobil není kde nabít, je naprostá chiméra už v Evropě. V Evropě je 160 000 čerpacích stanic a už přes 200 000 nabíjecích stanic a pozor, to jsou jenom veřejné nabíjecí stanice, které jsou v tom režimu, že kdokoliv může přijet, tak si může nabít. Pokud bychom tam zahradili i poloveřejné stanice, které jsou u různých hotelů nebo třeba i soukromé, tak jsme samozřejmě na úplně jiných číslech a to pominu fakt, že samozřejmě elektrické auto jde dobít z každé zásuvky, takže těch nabíjecích stanic teoreticky můžou být miliony, desítky milionů, ale to samozřejmě už by nebylo úplně férové srovnání. Ale to, že se elektromobil primárně nabíjí doma, když stojí nebo když ho nepoužíváme, to je prostě fakt. Jak to vypadá v Česku? Mě už tady předběhl trochu kolega Vojta Fried, který tam statistiku nějakou ukazoval. A vidíte, že i v Česku ten boom přichází, když samozřejmě není tak výrazný jako v Evropě, v Česku jsme ve všem trošku víc pozadu, ale vidíte z toho grafu počtu registrací nových elektromobilů, že zatímco roky předchozí byly víceméně stejné nebo pozvolné, tak 2020 opravdu vystřelilo nahoru. A vlastně už teďka za prvních 8 měsíců jsme takřka na 15 z těch registracích elektromobilů a to zdaleka nemáme konec roku a to ještě byla covid krize. Zatímco celkový trh s auty pokleslo o nějakých 20%, co jsem teďka viděl, tak meziroční nárůst prodejů elektromobilů se změnil o 280% v Česku plus.
Kdo za to může v Česku? Samozřejmě premiantem je Škoda se svým Citygem, kterého se prodalo za letošek už přes 600 kusů. A samozřejmě lze očekávat, že dál ten nárůst bude pokračovat, i když bohužel Škodovka oznámila, že Citygo letos přestane už prodávat, to znamená všechny ty auta, která jsou objednaná, tak se dodají, ale už žádné další elektrická Citygo příští rok nebo přes příští rok nebudou, což je škoda. Na druhém místě Tesla, která letos začala oficiálně v Česku prodávat svoje auta a začala prodávat Teslu Model 3 tady oficiálně, to znamená, že na těch registracích to je hodně vidět. Je tady potom Hyundai, Renault a BMW s těmi potom menšími počty, ale stále jako celkem signifikantními na českém trhu. Pak tady mám ještě malý vhled do nabíjecí infrastruktury, když o tom se samozřejmě budeme hodně bavit v těch následujících panelech a diskuzích, tak ale abyste věděli, jak to zhruba vypadá. Pokud se podíváme na veřejné nabíjecí stanice od těch velkých poskytovatelů nebo i menších, ale opravdu veřejné, to znamená ne ty wallboxy, co si třeba dá nějaký hotel na svou fasádu, tak máme už přes 500 nabíjecích stanic nebo nabíjecích míst, těch nabíjecích bodů je ještě mnohem více, těch konektorů. A vidíte, že Česká republika už je poměrně slušně zaplněná, i když samozřejmě teďka bude hodně, díky těm dotačním titulům, o kterých jsme se bavili, nebo o kterých říkal i pan Bezděkovský, tak teďka bude hodně docházet k zahušťování právě v regionech. A letos se v Česku začaly více stavět a spouštět ultrarychlé stanice. Pokud se podíváme, kde je máme, tak vidíte, že už také rostou. Já tady znovu můžu zmínit Préčko, které bude v regionech instalovat hodně svoje hyperchargery od Alpitroniku, které jsou v podstatě ultrarychlé stanice, stačí ten doplnit modul a pokud to ta přípojka dovoluje, tak můžou být i 150 kW a některé nabíjecí současné stanice pomalejší budou letos zrychlovat, takže vlastně nám tam přibudou další ultrarychlé stanice díky Préčku. A co je hodně důležité, tak jsou právě ty dotační tituly a zahušťování DCčkových a hlavně ACčkových stanic. Já tady zase zmíním Préčko, které do 2 let má vybudovat přes 400 nabíjecích AC stanic pro elektromobily jenom v Praze. To znamená, si vezměte, a už to probíhá, a už to probíhá docela rychle, takže si vezměte stejný počet nabíjecích stanic, jaký máme teďka skoro po celé České republice, tak do 2 let nám přibude jenom v Praze. E.ON také staví ACčkové stanice, co musím kvitovat povděkem, tak i ČES, který staví svoje DC stanice, rychle nabíjecí, tak dřív stavěl častokrát pouze jeden stojan na dané lokalitě, teďka už není výjimkou, protože ten počet elektromobilů narůstá, tak aby tam nemuseli na sebe elektromobilisté čekat a vždycky nabili, tak teďka už není výjimka, když ty stojany jsou po 2 nebo po 3, což je super. Takže ten trh opravdu se změní a jak vidíte, tak nejenom v Evropě, ale i v Česku ten nárůst elektromobilů i plug-in hybridů je docela signifikantní a obecně se říká, že letošek byl zlomový, protože spousta nových modelů přišlo na trh a lidé začali poprvé velmi reálně uvažovat o elektromobilu i v těch nižších cenových hladinách, díky třeba Škodě Citygo. A nejzlomovější potom bude příští rok, protože vlastně příští rok se vrhne na trh největší počet nových elektromobilů z různých segmentů, tak aby ta nabídka byla co možná největší. Takže skutečně jsme svědky té změny už teď. Už to není jenom, že to je něco do budoucnosti, ale opravdu to teďka probíhá a ty čísla to jenom dokazují. A já se těším na vaše otázky, případně na QR kódu můžete potom kliknout na fdrive.cz, kde potom o této tématice samozřejmě každý den kolegové píší zajímavé články. Děkuji za pozornost a věřím, že asi teďka je přestávka na kafe, ale to nechám na vás.